To jsem takhle seděl v kavárně a počítal jsem úlohy z loňského fyziklání. Letošní fyziklání se koná už 10. února. Je nejvyšší čas se přihlásit. Ptáte se, co fyziklání je? Co vás tam čeká? Čekají vás úlohy z fyziky, jako je tahle, kterou vám ukážu. Více vám povím na konci videa. Úloha se jmenuje Safra zúžení. Je od Karla Koláře. Když jedeme po dálnici a probíhá rekonstrukce, stává se, že z původních 3 jízdních pruhů s maximální povolenou rychlostí 130 km za hodinu pokračují pouze 2 pruhy s omezením na 80 km za hodinu. O kolik procent se sníží maximální počet aut, které mohou po dálnici projet za 1 hodinu při optimálním provozu? Auta jezdí maximální povolenou rychlostí ve všech pruzích a mají mezi předními nárazníky časové rozestupy 2 sekundy. Srovnejte silnici jednoho dne bez zúžení a jiného dne se zúžením. Teď je ten správný čas, abyste zastavili video a zkusili úlohu vyřešit sami. Podívejme se na jeden jízdní pruh. Jak se nám změní počet aut, které projedou jedním pruhem za 1 hodinu, když snížíme maximální povolenou rychlost ze 130 na 80? Označme si místo na vozovce. Na stovky dejme 1 hodinu a počítejme auta, která projedou přes naší značku. Potom, co projede první, by mělo za 2 vteřiny dorazit další a za další 2 vteřiny třetí a tak dále. Auta mají mít mezi sebou 2 vteřinové rozestupy. To ale znamená, že počet aut, která projedou za 1 hodinu, nezávisí na jejich rychlosti. 2 vteřinové rozestupy jsou 2 vteřinové, i když jedou auta 80 nebo 130. Velikost rozestupu v metrech bude samozřejmě jiná, podle rychlosti, kterou auta jedou, ale jedním pruhem projede za 1 hodinu stejný počet aut, ať jedou jakkoliv rychle. Zúžení ale nepřináší jen nižší rychlost. Máme i méně pruhů. Místo 3 pruhů máme jen 2. Jestli je kapacita každého pruhu stejná, ale máme o jeden pruh méně, bude kapacita celé vozovky po zúžení jen 2/3 kapacity před zúžením. Kapacita se tedy sníží o 1/3, což je 33,3 periodických procent. To je správná odpověď. Přišla vám úloha zajímavá? Tak v tom případě je fyziklání právě pro vás. Fyziklání je soutěž pro týmy středoškoláků. Tento rok se bude konat 10. února v Praze v Letňanech. Na začátku dostane každý tým 7 úloh a za každou vyřešenou úlohu získáte kromě bodů i novou úlohu. Kromě soutěže je připravený program od čtvrtku až do neděle. Jestli vám tahle úloha zúžení přišla příliš jednoduchá, tak nebojte, dostanete i výrazně složitější úlohy. A jestli vám přišla složitá, tak nezoufejte, na webu fyziklání je spousta úloh z předchozích roků i s řešením. Máte ještě čas procvičovat. Podívejte se na web, dejte dohromady tým a registrujte se.